Tak, máme sice stroj navlečený, ale máme tam každou barvu jinou a potřebujeme je všechny stejné. Takže si ukážeme, jak rychle převléct ten stroj pouhým protažením nití. Otevřeme si tady ten kryt, zvedneme si patku, opíšeme si nastavené napětí, nebo si můžeme klidně mobilem nafotit. A to napětí si otočíme všude na nejnižší polohu. To znamená na tu nulu, jedničku, jak je tam napsáno. V zadní části, těsně nad špulkou, si odstřihneme všechny nitě. Špulky můžeme sundat. Nasadíme si nitě další. A nejlépe tchalcovským uzlem si tu stávající nit s tou novou nití zasukujeme. Každý souček musíme dobře zkontrolovat, dobře utáhnout, protože by to bylo nešťastné, kdyby se nám zrovna při tom provlékání ten souček uvolnil. Tadyhle vezmeme ty starší nitky za ten řetízek a vidíte, že jsou vlastně zachycené tady na tom smyčkovači. Pomůžeme si pinzetkou a přetáhneme je do pravé části kolem těch špiček. Jemně potahujeme. Ještě tady. A můžeme tak tahat ty nitky až do momentu, kdy nám dorazí ty součky k jehle. Kdybychom se snažili protáhnout ten souček přes jehlu, stane se nám snadno, že si ji poškodíme ohneme. Tak teď nám dorazil i ten druhý souček. Vlastně musíme ty jednotlivé nitky z té horní části vzít a správně navléknout do jehel. Jedna už tam je. Se nám ještě uvolnila. Tak, a už je to v pořádku. Všechny nitky nám volně prochází. Dáme dolů patku, zavřeme si kryt. A tady musíme teď vrátit to napětí, které jsme si předtím zaznamenali. A otřeme si řetízek.